polovině září, kdy konečně řádku deštivých dnů vystřídal slunečný svit, nastal ten správný čas pro uspořádání podzimního pikniku na zahradě mateřské školy Bublinka u koupaliště. Co víc si děti i rodiče mohli přát. Sluníčko vysušilo trávu a tak byla skvělá příležitost lehnout si na deky a užívat si babího léta. Děti se v úvodu této zahradní slavnosti pochlubili rodičům a všem přátelům mateřské školy tím, co všechno se od začátku školního roku stačili naučit. Jistě se srdce leckterého rodiče rozechvělo, když viděli a slyšeli své dítě, jak recituje básničky a zpívá písničky na oslavu krásného podzimu. Není lepšího dárku, než vidět svou ratolest, jak se půvabně vykrucuje u hudby nebo se snaží o co nejlepší výkon při běhání s drakem, skákání v pytli, při slalomu mezi dýněmi a jiných zábavně sportovních činnostech. Ještě, dej ti to, musíš to zkoušet. Ale musí ti to jít, tak se to naučíš. Po výkonu se všichni mohli občerstvit skvělými výrobky z podzimního ovoce a zeleniny, které rodiče dětí sami připravili a k radosti všech přinesli na společnou hostinu. A komu chybělo maso, mohl popadnout špekáček a připravit si u ohně s přáteli křupavou lahůdku. Slunce už pomaloučku zacházelo za mraky a v bublince ještě doznívaly písničky a děti vytrvalci tancovali v závoji duhových bublinek. Všichni účastníci podzimního pikniku si dali navzájem ten nejlepší dárek. Strávili příjemně společný čas. Všem děkujeme a těšíme se na další setkání.